Vidíš to? Já vidím. Sakra, co to je? Co to je? Se smaží to puboše? Žlutej bagříček? Hejla s čoklem? Vrtuly? I fotra v rokitce. To je moje máma? Mamma mia, mamma mia. Život je pes. Tohle není náhoda. Tenhle příběh je plný tajemství a nečekaných zvratů. Prostě jsme to pořád dělali. Každý rok stejný strom, stejný žlutý lano. Super. Ty seš bomba, viď? To jo. A nebo to bylo celý jinak? Pust si vražený blesky a pochopíš. V pátek večer.